Vše je tiché. Když přízrakem nocí jedu v procesí přízraků, vracím se domů se svým motorem v hlavě, tam, kde mě nikdo nečeká, nikoho nečekám. Olizuji cestu, která se stává pustinou, bez ovocných stromů, vojákem prázdného žaludku, bez cíle krajinou rajských fast foodů, zní to v ní jako křemíkové vůdu. Nevidím na poli dravce jako slepice, nevidím svými koly oči zajíce. Už vůbec nic nevidím, vše je tu tiché a sněží. Ve sloupech světel halucinuji chryzantémovými květy. Rodí se z nebe z kalich v kalichu. Od tenkrát do teď tenkrát, Karle Malichu. Běžím, tedy jsem běžencem, ve strachu čili s růžencem. Vracím se domů se svým motorem v hlavě, náruče, flaška, lůžko, pak garáž božího práška. Už nevydržím další cestu polapskou krajinou. Už nevydržím bez horizontu ani vteřinu. Je to jen chcíp, odevšad vidět čísi říp. Jako magnetová hora blizoučko vzdálený. Jako těhotný pupek čítanek bez stránek. A co když je vřet toho, co couváme vpřed? A co když je tvor do ucha lezoucí škvor? Zdvižená buřinka prachu pro poslední vor. A co když je tady nejblíže slunce? Vracím se domů se svým motorem v hlavě. Rožnutá okna v ostrovech středních stříd. I na zuby půjčuj si podepiš krví. Je-libo tajemství poznání? Pích. A mám ženu, která mi porodí děti. Psa, zrcadlo, granule, tvář. Jsem stejný mezi stejnými v pytli, extrudován střevu v upomínku váš. Jsem motor kašlající smích a bolest. Návěj si bere stromy za muže. Odpad je líže, obléká šatem a první větev už nemůže. Vracím se domů se svým motorem v hlavě. Zapínám stěrače, abych viděl čistě, zapínám světlomety na ostrost. Mezi procesím přízraků jedoucích kamsi dost všeho nemám, vše nás má dost. Sedíš naproti mé zvědavosti, mažeš si slunečnicový chléb, máslo zaděšťuješ kmínem a chutnáš celou svou bytostí jen pro ten objev. Rozvážně žvíkáš, piješ třezalku, zběsile větráš vše, jako bych měl odejít i se svým dýmem. Došla mi od tebe óda láscina. Dřív jsem viděla znamení, nebo jsem si alespoň myslela, že jimi jsou. Snažím se zatím jít jak fena za kostí. A tak jsem šla za tebou. Se strachem a s láskou. Vzala své maso z háku úzkosti, porcuj ho, čaruj, jsem skrze tebe stín radosti. Ležíš naproti mé zvědavosti, zapoluješ po tisíci stejnou svíčku a je z ní kmotřička. Než mne ochočíš, budu žrát prázdno z ruky. Pod novým pohledem opiluj neštěstím. Kvetou už staré strupy. Tak jako ty neposkakuje nikdo na světě. A každým skokem mění se rychlost v úžas. Pohyb předstanutím zaskočená vůle. Pocit být zde bortí se s příběhem o vnitřním úle. Zatímco jsi ze mne onemocněla, třesu se úzkostí a ryze čajem. Moje nezastavitelné myšlenky se valí, jako zahnaný dobytek do ohradníku, zdvihají hlavy, bulvami svítí a do té noci prší, do nás prší. Měla bys vidět o strachu, když jsem přesazoval bonzaje a kořeny zbavoval zmrtvělé hlíne. Doufal jsem, že možná nepřijde. Večere buď prosím milosrdný, tropická merunko rozptyl ho svými květy. Ale zase je tu, oživlé obětí smutku. Vymývá země třmá léta a v dutině uléhá, roste sílí.
už neodchází, jen když jde kolem jdoucí štěstí, cedí slova. Jsou to. Nenalezneš, neobejmeš, zmarníš a klesneš v nic. Jsou to. Noc bude bez konce, den bez počátku, kde chuti přidám zalknutí. Jsou to. Plašení, skřípání, stíny, utřená zemnice. Máš okopané bodky a dírku v punčoše. Pod vrstvami peří cítím pačuly. Jsi jediná bytost, která mi píše. Možná bych ti spíše přála tebe, protože nepřijde žádná žena. Otevíráš ústa a voláš po mléce, pak bych ti přála sebe a sobě, abych na to měla. Nesrozumitelným písmem píšeš. Nikdy nebudu klidná. Nikdo nikdy nebude klidný. Nebude očekávání ani touha, nebude sen ani vášeň, bude jen nic a protože nic je nic, nebude ani nic. Po bytě nacházím flitry z šanzonových oblečků, knoflíky, fragmenty, boa. Háďatka vlasy syčí po tvé kštici, teď není teď, bydlíš tu skrze po svém znova. A na zahradě vyrazil první květ narcisu. V květomluvě. Proč maříš naši lásku? Na koho znova pohlédneš? Do očí se mu oblečeš? Srdce stemníš.